Ay, ¿cómo dices? No. Přesazení vlaku paní vlak číslo 1675 linky S57 společnosti České dráhy na teplou přednutí vlaku. Do pytle! Na čtvrtou zás. A už je! Ty si jdeš čtvrtou! OK. What the heck? Fajn. Ale lepší, lepší. Nechci, nechci. Nechci. Aha. Co to nejdem? Vai dar uns problemas. Vamos dar uns problemas. Na estunha.